Ahoj všichni, je to tohle videa a já vám na tohle video řeknu jedno slovo. Je to tady! Je štědrý den a já to prostě nechápu. Venku je nasněženo jak prdel. Já vám to ukážu, ono teda dneska ráno mělo sněžit, teda pršet. Takže jsme všichni mysleli, že to roztaje, ale ono to tam fakt pořád je. Máme Vánoce na sněhu a je to úplně mega prepy. Tak a teďka si pojďme hledat to poslední políčko kalendáře. To se prejde. Na to. Poslední. Tam prostě vždycky je jako krabice, potom jim to konci. O, a tak to je krásná. Tam má taky červený. Tak prostě to je pana mega hezky tenhle. A i tady ten, a i tady. Tak asi víme, že to je takovou prostě živnou rutinu ranní. A potom jdeme dělat řízky a bramborový salát. Jo, opláhat, asi jdeme vyřešit zuby. Já se sekrali ozevírat kalendář. Poslední 26. Kolíčko. Tam bude řesenka, to teda víme, ale nevím, jestli tam bude stejná, jako já jsem měla minulý rok. Jo, je to stejné, ale ona je super, takže ona fakt dělá nádherný řasy. Řasenky jsou dobrý, takže to je dobrý. Mám mastný vlasy, takže se musím dneska osprchovat. Moje vlasy jsou úplně otřesný, ale dá se dát sulík a jdeme do děte ten opět večeři. Takže jste mohli vidět, jak děláme chlebíčky, nebo mamka zatím dělá, teď už si budu pomáhat. Je to přes jednu hodinu, myslím si, že je 13.03 a já jsem na 4 hodiny usla. Takže, mě to uteklo rychleji, ale teďka se musím ještě trochu víc probrat, protože já jsem předtím byla úplně mrtvá, jako ten vlk taky nestál za nic, protože jsem prostě vůbec, jsem byla strašně unavená. Už naště si docela to zvyspala. Takže super. A teďka půjdu dělat řízky. Pomáhala jsem mamce s chlebíčkama. A bylo to velmi záživné. Jo, a taky strašně moc děkuji za 131 sledujících. Vy jste úplně úžasný, mám každý den víc a víc. A úplně, jako fakt, úplně jste úžasný prostě. Takže já už jsem taky vysprchovaná, pardon za to, jak jo. Ale teď jenom půjdu dělat řízky a jo, a to tak, no. A taky pak natočím, jak se budu chystat a tak všechno, jo. Takže já se teďka teda ještě nebudu jakože chystat. Já jsem přemýšlela o tom, že bych si vlastně udělala jakože copánky a že bych je pak nějak udratý, takže to tam teďka dost přemýšlím. A on si tím jako hrozně ničí vlasy. My tady teda máme jakože i kulmu, ale ta to podle mě ničí ještě víc, takže si udělám asi ty copánky. Tady si krásně sedím na stole. Tohle nebudem komentovat. Takže já už mám takhle vyfinalý vlasy. Mám je úplně nádherný. A teďka je za 10:03 a jdeme večeře někdy o 6:30, takže už to utíká. Je 16:45 a koukejte náš stromeček, už vám ho konečně můžu ukázat. A já si tu pohádky. Jo, a jinak, kdybyste si říkali, že je divný, že ho máme tak strašně přezdobený, přeplácený a tak, tam je to, jak máme každý rok, protože vlastně prostě štědrý den o štědrosti a o tady těch všech věcí, jakože prostě
přeplácenosti a tak, takže máme každý úplně přeplácený strom, protože se nám prostě nejví, když je tam třeba jedna barva baněk nebo tak, jo. Ne, ono jako už hodně hodin, ale já, i když mě mamka teda nutila, tak jsem celý den nejedla skoro, takže nevím, co se také dát. Pak je tady. Nic. Tak si nic nedám, protože se mi nechce nic dělat. A řekněte mi, že nejsem jediná, kdo to takhle pije z toho, jo? Jakože mám krvní vždycky, že to úplně totálně skřičí a všechno. Ale prostě mě to takhle chutná víc, takže sorry, jako. Teďka to teda dělat řízky, takže... Pardon za ten hluk okolo, ale už tady mám takhle nachystaný. Maso jsem pobouchala, osolila, opepřila, okořenila. A teďka to jdu už obalovat a pak budeme smažit. Takže... já už takhle jsem tady uklidila desku, protože mamka v tom bude ještě obalovat lososa. A řízky mám obalený, ale budeme je smažit až třeba jako těsně předtím, aby byly jako čerstvý. Doufám, že mi tady všichni teď jako nesnežerete, ale já jim prostě losos, jakože sedovýho lososa, takže mamka mi dala trošku a dám si to ze sovkou, protože to miluju. Protože ona to má výborný a milujem to úplně. Jo. Teďka segra spinka, jako já, aby to rychle uteklo, ale my to samozřejmě nedopřejeme, že ho tady budeme zbudit. Ona už je zhůru. Vyspinkana. Tak, teďka vám ukážu můj outfitík. Tohle je můj outfit. Tady jsem jenom natáčela takový preppy videjko, takže se namiluju mnohem víc, ale prostě takhle to mi bude vypadat. Jej, ten outfit jsem měla v pátek, ale já jsem to video stříhala. Že vám ho jakoby vydám, že jsem ho měla vydat včera. Jenže já jsem pak nějak klikla vedle a ono se to vymazalo. Takže to dneska budu nebo zítra stříhat znova, aby vám to vyšlo co nejdřív, ale pak já to nemám vůbec čas, jo. Teďka se jdu zatančit vlastně Boss Bitch od Pamely. Já jsem to předtím, než jsem dostěla, vlastně jsem to musela přestat cvičit, tak jsem to cvičila každý den a strašně jsem to zhubla, takže to moc doporučuju a teďka mi to vždycky udělá úplně dobrou náladu toho cvičení, takže se to teďka zacvičit. A možná se pak zacvičím ještě něco, uvidím. Takže my se zase už docvičili a dáme se ještě asi nějaký. Dáme hit the dance floor. Ne. Jo. Tak jo, dojde si i tam to. Jsem úplně nedřený. Pane, vypadám hůř v realitě, než tady vidíte tu kapku prostě. Já jsem si dala takový jako, že to je taková nostalgie tohle, jak jsem to úplně každý den cvičila, abych byla hubená prostě. A jako... Bylo to dobře. Jo, bavilo mě to. Zítra zase. Lidičky, už jdeme večeřet. Au! Svině.
prostě Ježíšek, takže super, mluvím jak Eminem, protože nemám uložitě potřebu krach videa. Tak jo lidi, teďka jste přijímá novým stativu, který je úplně ultra kvalitní, takže mám z toho strašnou radost, protože jsem si strašně přála, abyste měli kvalitnější videa. Jo, moje rtěnka už docela dead, takže to neřešme. A udělám ho samostatný video, takže tímhle bych se s váma chtěla rozloučit. Samozřejmě pokud se vám tento čtyřdenní nebo čtyřvečerní vlogmas líbil, tak mě samozřejmě nezapomeňte se nechat like, odběr, třeba nějaký jasný komentář. A jo, to by bylo všechno pro dnešní video. A já se zase těším na příští rok, až vám natočím další a uvidíme ty změny a tak. Takže jo, to by bylo všechno a užijte si ještě zbytek večera a mějte se krásně. Ahoj!